Tak, Matouši. Ahoj. Děkuji, že jsi dorazil. No, my jsme spolu chtěli promluvit o třech věcech, nebo já bych si přál mluvit o tvým projektu, který mě obrovsky inspiruje, bych ho mohl maličko představit. Přijde mi, že je to něco, o čem by lidi měli vědět. Pak o tvý, dneska mi došlo, že velmi unikátní škole, kterou já jsem vlastně leta znal, ale že dneska jsem zjistil, jak je ojedinělá. A na závěr si oba řekneme o něco. Potřebujeme totiž pomoc. Jasně. Tak co ty to máš za projekt? Jak dlouho to děláš? Vím, že jsou v tom nějaký kamarádi. Představ mi to, prosím tě. Tak jo. Tak, jelikož se zajímám o přírodu, hlavně teda o zvířata a poslední dobou taky o plazy a obojživelníky, který mě zajímají asi ze všeho nejvíc. A myslím si, že jsou potřeba chránit stejně jako všechny ostatní zvířata a jsou lidma takový jako dost podceňovaný. Mm-hmm. Jakože lidi prostě často jako nemají rádi hady a žáby. Hady vlastně, že jo? No. Žáby. Si jako myslím, že je potřeba jim věnovat pozornost a proto s dvěma kamarádama teď se snažíme nějak jako natáčet videa o těch plazech a obojživelnících. Vlastně jako probíhá to tak, že jdeme prostě do přírody, tam natáčíme záběry těch plazů a obojživelníků a pak jako ty videa se stříháme a je to takový jako krátkej dokument, je k tomu tak nějaký jako komentář. A zatím je těch videí teda pár, protože jako těch záběrů prostě není tolik a aby to video bylo jako nějak, aby jsme ho jako mohli vydat, tak je potřeba mít prostě jako nějaký nápad a těch záběrů víc. Ale velmi profi mi přijde teda, mě jsou strašně Jo, děkujeme. Jak se to jmenuje? Pro ochránce, jo. A najdete nás teda na YouTube, a kde máme ty videa, plus jako fotíme a tak. A jak to dlouho děláte? Mně přijde, že už to je nějakou dobu, ne? No tak jako nejdřív jsem to začal dělat nějak jako já sám za covidu, někdy 2020 teda asi, když jsem byl na chalupě za covidu. 2020 to ti bylo dneska, pro kontext jenom s dovolením zmíním věk tvůj, můžu? 15, to znamená, 12, že ve 12 se to opustil. No to... tak, ale to jsem tak jako začínal a myslím, že tak jako pak už od podzima 2020 nějak jsem k tomu přibral ty kamarády a jako začíná to mít nějakou úroveň. Hezky řečený. A ty jsou stejně starý? Jo, přibližně stejně starý. Ty jo. Mě ti právě fascinuje, kromě tebe znám ještě asi dva další takovýhle projekty dětský, řekněme. A vlastně mě to fascinuje, že vlastně v takovýmhle věku vás něco takhle moc zajímá, že to dokážete udělat takhle profesionálně. Takže děkuju. Když by vám chtěl někdo tím pomoc, nebo se o to zajímal, co by se vám hodilo, co byste potřebovali? No, tak samozřejmě podívat se na ty videa. Ty bys chtěl, aby se to šířilo, vy? To no, jsme spolu jasně, o tom to, mluvili. To je jako záměr. Takže sdílet. Jo. No tak to by bylo samozřejmě úplně ideální. Nebo prostě jako nějak ty prostě lajky a takové věci na tom YouTube, tak to prostě jako zvyšuje ten dosah. A kromě YouTube jste na Instagramu? A to je všechno. Žádný jiný sociální sítě, viď? Jo, teď jsem jako nějak zkoušel Facebook, ale nějak zatím. Jo. Zatím asi jako se nám ani nedaří jako pravidelně dávat fotky na Instagram a videa na YouTube, tak to jako moc nerozšiřujeme víc. Jo, dobrý. No, tak jo, tak stačí k tomu představení a pojďme na tu školu tvoji. No jasně. Zkusí asi představit. Tak jo. Přírodní škola. Tak já chodím na přírodní školu. Chodím tam vlastně... od loňského dubna přistoupil jsem tam a jsem tam moc spokojený. Takže to bude rok, pojď mít roční výročí. No, už to je jako rok, co jsem nějak se seznámil. A jsem tam moc spokojený, je to tam moc fajn, protože já mám jako porovnání s těma školama, kam jsem chodil předtím, takže myslím, že to dost vidím. Jako co tak jako vidím jako jinak, největší rozdíl. No. Jinak pro mě přijde mi hrozně důležitý, vím to tady od nás ze školy, my jsme, že máme 18 let obavy, 13 letou týnku a vlastně jsme tady leta dobrovolničili v naší škole a vím, že když tam přišli, ta škola je Montessori,
když tam přišly děcka, u nás se říká z normálky, a měli ten kontrast, tak právě teprve tehdy dokázali vlastně ocenit, co se tam děje. No. Takže tohle je hrozně důležité, že ty máš tu zkušenost. No to už vidím, že to třeba jako v tuhle chvíli to jako, že bych tak jako dokážu ocenit víc, než třeba mít spolužáci, který už jsou tam který jako další dobu. Jako samozřejmě, že jo? No. No a co tam tak jako, jako řekl bych nejvíc cením, co je pro mě tak jako nejdůležitější, tak je vlastně to, že se tam jako cítím prostě dobře v té škole. Že jako a s těma jako učitelema řekl bych, že je tam takový jako férový rozhodně mnohem víc, než na normálních školách. Tak jako důležitý je říct, že to není úplně nějaká jako extrémně alternativní škola v tom, že je to prostě, je tam normální způsob výuky. Řekl bych, že se tam učí líp a zábavněji než na jiných školách. Normální způsob výuky znamená, že někdo stojí před tabulí a něco vykládá? Tohle myslíš? Nebo? No, jako není to rozdělený do žádných jako dnových bloků a programů, co si vybírají jako studenti. Ale řekl bych, že ty hodiny jsou rozhodně zábavnější než na normálních školách a chodím tam radši, protože se například jako nebojím učitelů. A jakože tyhle stejně síla, když zazní, bože. Ta výuka samotná, jako, ne, že bych se na ní těšil, ale jako jinak do školy se tam těším, je to tam fajn. No já jsem ti říkal, než jsme si pustili to video, že já vlastně tu školu leta nějak registruju vašeho zakladatele Františka. Já vlastně ani nevím, jaký on má příjmení, vždycky to zapomenu, jenom vím, že to je František. Franček Tichý. Tichý, přesně. A znám ho z různých vzdělávacích konferencí a z různých videí a vždycky vlastně pokud on někde je, tak já se raduju, protože to je obrovský inspirativní, co on vypráví. A jak jsem se dneska chystal na to naše povídání, tak jsem si sedl k webu a podíval jsem se na pár věcí a vlastně mě spousta věcí překvapila. Třeba to, že ta škola slaví letos 30 let, že vznikla v roce 1993, to je úžasný. Pak mě vlastně nadchlo, že je malá, že na stránkách se píše maximálně 90 dětí, ty říkali, že tam je pomaličko víc než 90, ale to je strašně důležitý pro to, aby byste se mohli znát a abyste cítili pocit toho společenství, že když ta škola je taková, jak jsou tady u nás na sídlišti třeba 700 dětí, tak to je tak anonymní, že, no že prostě něco úplně jiného. No. Tady a teď, pak se mi, že to tam zmiňovali na stránkách, ale když si vzpomínám na nějaké povídání toho Františka vašeho a to, co jsem dneska čet, tak hodně tam zaznívá to, že se učíte tím, že v té škole žijete vlastně, že to není jako, že vám někdo něco vykládá, vy si zapisujete, pak to nadrtíte a pak tabuli odvyprávíte, jak je to v klasické škole, ale že například demokracii předpokládám si učíte tak, že se rozhodujete demokraticky. Že se neučíte o demokracii, ale že prostě ji praktikujete. To bych řekl, že je jako hodně důležitá část, že tam máme tak jako víc odpovědnost než na jiných školách. Hezký. Ty ukáž by. Překvapilo mě, že je to fakultní škola, což chápu tak, že se tam chodí učit učitelé, nebo chodí tam na praxi. Jo, zrovna teď. Potom mě překvapilo, to jsem vůbec nevěděl, že OECD, taková ta organizace, má seznam nějakých inovativních škol. Z České republiky jsem tam našel 4, vaši. Co se týče středních, tak jenom vaši vlastně. A pak tady mimo jiný z Modřan je základka jedna. Tak to mě překvapilo, že tam jsou taky. Jediný to střední v Česku. Jediná střední škola z Česka je v tomhletom seznamu. Pak mě překvapilo, jak moc ta vaše škola, nakolik je vlastně malinká, tak pomáhá. Různý prostě charitativní akce. Dostali jste nějaké ocenění tady českého Goodwillu, jsem koukal. To ani nevím. A co mě úplně nejvíc nadchlo, a to nebudeš vědět, to je takový můj osobní příběh, je to, že naše Vali chodí do Da Vinci, což je tady v Břežanech přes kopec. A to, taky ze začátku jsem to nevěděl, ale zjistil jsem, že to je škola inspirovaná vaší školou. Že vlastně nebýt přírodní školy, tak vlastně Da Vinci bude fungovat, řekl bych, dost jinak. To jsem jako taky nevěděl, ale jakože obecně se docela hodně škol jako nějakýma minimálně věcma v naší škole jako inspiruje třeba tím, že jako celý měsíc, celý červen potom věnujeme jako expedici, což je takový výjezd, kde máme prostě projekt, co nás zajímá a kterému se 3 týdny jako intenzivně věnujeme. Jo. Tady teďka vznikla relativně nedávno expediční pod Cciem, myslím. Tam chodí můj kamarád.
tak tam taky usuzuju, že bude nějaká malinko inspirace. Ale počkej, já ještě to dopovím. Jo, tu, takže přírodní škola Linka vede do Da Vinci a pak je tady pro mě velmi důležitá, velmi inspirativní škola, která se jmenuje Donum Felix. Ty jsou z Kladna. Je to první škola na, fungující na systému Sudbury, což je jako velmi svobodný způsob uspořádání. A ty, jestli to je 2 roky teďka nebo rok, založili první střední školu postavenou na tomhleto modelu. Díky tomu, že jim pomohli v Da Vinci. Chápeš? Takže přírodní škola, Da Vinci, Donum Felix. A Donum Felix, o tom jsme mohli povídat dlouho, to je vlastně strašně důležitá škola pro svobodný demokratický školství v naší zemi. Víš? Takže tam vlastně, proč o tom mluvím, co mě na tom nadchlo, že ty nitky vlastně vedou tady vlastně na to Strossmayerovo náměstí dneska, že jo? No tak jako řekl bych, že jsme možná byli jako, první v tom, jakože... No, já si myslím, že určitě, jako v roce 93 takovouhle školu založili, to bylo úplně, to muselo být... No a tehdy to bylo, jako myslím, ještě jiný, protože to jako vlastně vzniklo ze skautského dílu ta škola, takže... Ty jo. Gratuluju, že tam seš. Jo, já jsem to rád. Si myslím, že to nebude asi úplně snadný se tam dostat, viď? Tak když je tam jenom 90 dětí vlastně napříč ročníkama. Jako já jsem měl štěstí, že zrovna z té školy někdo odcházel, když jsem tam, když jsem tam byl, tak to jsem měl asi tak štěstí. A jsem rád, že tam jsem. Hele, asi je vás tam hodně takových jako aktivních dětí, kteří mají nějaký prostě svoje projekty, chodí do přírody. Jakože on ten jako název jako může mást, myslím si, že tam není jako zas o tolik hodně víc dětí, co se zajímají o přírodu, to spíše tak jakože asi, když to vznikalo, ale vlastně, když tak jako přemýšlím, tak všichni nebo fakt valná většina dětí má jako nějaký svůj zájem, který dělá. A třeba jako tam prostě je možnost hodně se angažovat v těch jako mimoškolních aktivitách, jako v těch dobrovolnických, třeba teď jsme byli v sobotu v dětském domově, nebo jsme dělali různý akce pro Ukrajince. Jasně, no tak to je ta pomoc, jak jsme o tom mluvili. Super. Tak tam se taky hodně lidí angažuje. Hezký. Ty jo. Už jsi to. A je fakt skvělý, ještě nějak, doufám, že na to nezapomeneš, to, že máš ten kontrast, že si vlastně jako vážíš těch věcí. Myslím, že, víš, že to je skvělý to vidět. No. Tak jo. A ten vlastně jako úplně pragmatický důvod, proč my si povídáme, je to, že potřebujeme poprosit o pomoc pro tu školu. O co jde? Já přesně vlastně vím, že leta vlastně tu školu trápí to, že nemá dobrou budovu nebo nemá stabilní vlastně zázemí. Teď jsem, si to chápu správně, takže něco se našlo, ale jsou potřeba peníze na to, aby se to zrekonstruovalo. Je to tak? Jasně. Je to tak, že vlastně už od začátku tak ta naše škola tak jako nějak rotuje po různých jiných školách, kde je jako zrovna místo, kde bychom mohli být. Takže se stěhujete, nemáte? Jo, myslím, že jako za posledních let stěhovali 3x nebo něco takového. Ale teď jako už prostě žádný školy nemají jako místo, kde bychom mohli být, že nějak silný ročník nebo něco takového. A vzhledem k tomu, že jako stát soukromý školy moc nepodporuje, tak ani od toho nemůžeme sehnat místo. Takže jediná jako možnost je přestavět nějakou kancelářskou budovu nebo něco takového na to, aby jsme tam mohli mít školu. Jenže je prostě potřeba podle zákona splnit nějaké podmínky, aby tam ta škola mohla být. Je teda potřeba ty prostory zrekonstruovat. A ty prostory máte? Ty prostory už jsou dohodnutý, myslím, 100%. No, jenže jako ta částka, kterou nám navrhli, za kterou by to mohli zrekonstruovat, je o 3,5 milionu vyšší, než jsme mysleli. Jasně. Což je fakt hodně. A 3,5 milionu je to, co je potřeba získat. 3,5 milionu je to, co je potřeba získat, a protože přírodní škola prostě chce, aby tam mohlo chodit co nejvíc lidí, aby to jako nebylo jen pro ten nejbohatší škola, tak prostě potřebujeme ty peníze, aby jsme tam mohli být a aby jsme... A to už je tohle podstatně ještě dobře, školu. Že to říkáš... Když řekneš soukromá škola, tak myslím si, že řadě lidí to může znít jako
jako že to je něco právě jako pro bohatý. A myslím si, že přírodní škola je ojedinělá v tom, že se daří, aspoň co vím, držet to, ty školní, nebo jak se to jmenuje, na rozumní úrovni, takže si to prostě může dovolit prakticky jako kde kdo, bych řekl. Jo, že ta škola je dostupná, což si myslím, že je podstatný. Vzdělání musí být dostupný, jinak je to prostě jako špatně. Hele, ty víš z hlavy, kolik už se podařilo vybrat a dokdy vlastně, jaký tam je časový rámec? Hele, já nevím úplně přesně, jak to je. Jak to funguje zrovna na Darujme, protože ta naše sbírka je na Darujme. A ty peníze se posílají na Darujme. Já pod to video dám link, peníze, aby lidi věděli, pokud by někdo chtěl pomoct, kam může přispět. A je potřeba vybrat 3,5 milionu a zatím máme, myslím, nějakých jako 500 000. A datum je tam do 1. dubna, ale myslím, že se to bude určitě nějak ještě prodlužovat nebo něco takového. Budeme se tomu věnovat hlavně pak ještě nějaký skupinky na expedici a tak. Jasně, dobře. No, tak jo. Tak to asi stačí. Já ti moc děkuju, že děláš, co děláš a že jsi v té škole. A držme si palce, ať se to podaří vybrat. Tak jo. Díky. Čau. Ahoj.